Středa, 9 hodin večer a Petr hole živě. Dneska historický okamžik. I premiér Petr Fiala udělal Ameriku. A jako vždycky s Petrem Fialou bylo všechno jinak. V podstatě z toho zase byla Ukrajina. Kdo by to řekl? No, ale už máme i oficiálně potvrzené, že první vicepremiér a ministr vnitra Vít Rakušan je lhář. Lhal nám, ale to my víme dávno všichni, já to říkám furt, každý týden, protože opakování je předpoklad moudrosti. No a, ale dneska to máme potvrzené i od fialovců přímo. Takže, nová historie, ale spousta dalších věcí. Mám tady knížku novou, Spiknutí, která se týká Spiknutí proti bývalému prezidentu Miloši Zemanovi. Tu vám tady představím a spousta dalších věcí. Neuvěřitelný lenochod, já vám řeknu, jestli to takhle půjde s ODS dál, tak se bude muset přejmenovat na KSČ. Jsou to taky tři písmena, tak co? Ale na začátek, jak je zvykem, italský víno, super, z e-shopu italvino.cz, bílý červený, bílý je Belvento, je to moje oblíbený, víte to, toskánský vermentino, super víno. Já mám tohleto teď doma otevřený a až přijedu domů po vysílání, tak si ho dopiju, jestli, už mu teda mezi tím nepomůže moje manželka. Ale bermentino, Belvento, super, je to krásně suchý, osvěživý a minerální bílý víno. No a k němu je vlastně takový červený brácha, a sice taky Belvento, ale jmenuje se Sireno. A to je Sangiovese Merlot Cabernet, je to ročník 19, takže víc než řekněme, 5,5 let starý víno. Krásně hebký, plný. Je to radost pít, hodí se v podstatě ke všemu. A můžete ho pít i úplně samotný. Obě vína jsou z e-shopu Italvino.cz, z Toskánska a jak je zvykem, tak je dostane nejštědřejší donátor dnešního streamu. Ale já tady mám ještě jednu věc a sice tady vidíte na karty, taková peněženka kartová, ale s logem XTV, krásně kožená. Tady podle mě jsou to karty Xavera, tak já si je tady rovnou strčím do kapsy, ale můžeme soutěžit i o tuhletu, tohleto pouzdro kožené na karty s logem XTV a sice druhý nejštědřejší donátor dnešního streamu. Tak, obě ty věci jsou tady. Petr Fiala, udělal Bílý dům. Není to nic výjimečného, přestože se z médií zdálo, jako že je to extra výjimečná událost, je to prestižní věc, jasně, český premiér u amerického prezidenta, ale všichni předchozí premiéři, až na jednu výjimku, Bouslava Sobotku, byli v Bílém domě s prezidentem. Byl tam i ten Belzebub a Bubák, Andrej Babiš, proti kterému, nebo jehož, vyhlásil Petr Fiala úhlavním vnějším vnitřním nepřítelem země a celého světa. No, ale s Petrem Fialou je všechno jinak. Já to říkám dokola. No a Petr Fiala, on je samozřejmě první premiér, který tak obludnil, že on je první premiér, kterému věří 2% veřejnosti. První, první premiér, který je nejméně populárním partajním lídrem. A tak bych mohl pokračovat, ale samozřejmě ODS si uspořádala sebeoslavný kongres, takže víte, že tohle to všechno jsou lži nepřejícné a že Petr Fiala je světový lídr a nejlepší premiér ve skutečnosti na světě. To je potřeba říkat taky. No, ale Petr Fiala je první premiér na světě, to si troufnu říct, který měl tu poctu a čest dostat se do Bílého domu na schůzku s americkým prezidentem, který sice v tomhle případě Joe Biden, já si myslím, že jak jsem viděl ty fotky, tak Joe, že vnímal fialu přes tu senilní mlhu a říkal si, kdo seš, sakra, chlape, co tady chceš, od, odkud si přijal. Ale dobrý, pořád je to prezident. Ale Petr Fiala tam v podstatě byl za zastoupení Ukrajiny. On tam celou dobu hájil ukrajinské zájmy. Tak já si říkám, sakra, tak proč tam neposlali Zelenského svého kámoše? Mohli jsme mu půjčit letadlo znovu, zaplatit to a místo Fialy mohl letět do Washingtonu Zelensky a vyšlo by to zhruba na stejno. Pojďme se podívat na ty titulky, samozřejmě velká sláva, já tady mám takový typický, Biden přijal Fialu v Bílém domě. Tady to vidím, Petr Fiala se usmívá tím svým fialovským úsměvem, ale Joe, podívejte se na to, jako kdyby se trápil trošku, já nevím, víte, že má občas problém, že uchází lehce, jestli neměl nějaký takový větrný den nebo něco, nevím, nebyl jsem tam. Každopádně se mi zdá, že Joe úplně netušil, kde je a s kým je, ale dobře, dobře. No ale ono to začalo tak trošku <laughs> netypicky. Pojďme se podívat, Fiala ještě než jel do Bílého domu, tak rovnou z letiště letěl do sídla CIA, do Langley, Dobré ráno z Washingtonu na úvod své pracovní návštěvy mířím na jednání s ředitelem CIA. V CIA v sídle byli Andrej Babiš, ale ten tam nebyl s šéfama tří tajných služeb českých. Nedělal z toho takovouhle ohromnou akci. Je to, to... <laughs> Samozřejmě, když víme, co se děje u nás s Biskou hlavně, jak se spolitizovala a jak je vlastně šestou koaliční stranou, trošku se obávám, protože CIA je známá tím, že umí máknout proti politickým oponentům, proti méně pohodlným nebo přátelským politikům. Ta její historie není úplně šťastná a pozitivní, mnohdy je i krvavá. Ale já, když je tam vidím, nemám z toho dobrý pocit úplně. Zajímavý je, že když byl Andrej Babiš v Bílém domě, tak v sídle CIA, tak se tak naše média, co tam dělá, teď z toho byla velká sláva, no, e, dobře, Petr Fiala se s tím pochlubil, měl z toho radost, ale pojďte se podívat, tady je úplně příznačný titulek pro Fialovu návštěvu Ameriky a v Bílém domě a sice náš velvyslanec Stašek. Ukrajina bude pro Fialu v kongresu klíčové téma, doufáme, že pomoc projde, pomoc Ukrajině. A ono to nebylo jenom v kongresu. Nešel Petr Fiala vůbec do Ameriky, než sednul do letadla, jak říkal na kongresu, tak a já spěchám na kávu do Bílého domu. Tak už jsme se dozvěděli, že v podstatě klíčovým tématem bude Ukrajina. Tak opravdu řekněte mi, český premiér jede do Bílého domu hájit zájmy Ukrajiny, jednat o Ukrajině. Já vím, že je na Ukrajině válka, ale prostě všichni premiéři jezdí do Bílého domu hájit primárně zájmy své vlastní země. Nakonec my to všechno platíme. Tak... a tady najednou máme Ukrajina, Ukrajina, Ukrajina. Tak a ještě druhá věc je zajímavá taky. Většinou když tam letí do Ameriky a všude po světě naši premiéři a prezidenti, tak se, když tak, zkouší chlubit aspoň tím, kolik přímých zahraničních a tamních investic domluví pro Česko. Jak říkám, Petr Fiala obrací svět na ruby, takže je taky prvním premiérem, který se v podstatě chlubil tím, kolik. kolik Investic on přiváží českých do Ameriky, to je super, já myslím, že, že, v Americe z něj jsou nadšený a řeknou mu, prosím tě Petře, přijeď ještě a, a přivez další peníze, z, zbrojovka a tak dál, tak já si říkám, co to je, ale je to Petr Fiala, s Petrem Fialou je všechno poprvé, všechno je jinak, všechno je na ruby, ale mám radost, že předvoj ten mladý mládežnický v ODS Roste správným směrem, je ideově správně ukotovený a uvědomělej, a má skvělý smysl pro humor. Pojďme se podívat, co natočili na oslavu svého velkého kormidelníka. Mladá ODS, podívejte se. To je jako fakt? Tak prosím vás, tohle nás čeká za pár let asi z ODS, jestliže tihleti mladí kádři nadějní dorostou do příslušného věku a politických zkušeností a nahradí Petra Fialu a jeho vládní ODSáskou oligarchy. No já myslím, že se máme na co těšit a že ještě je to k nevíře, že by se to mohlo stát, ale budeme ještě rádi případně vzpomínat na Petra Fialu, jaký to byl v podstatě konzervativec. Tohle je mládí ODS, kdybyste, kdybyste náhodou nevěděli. No ale já tady mám, já tady mám k tomu nový komentář na gazety Stokom, čistý řez Petra Holce, protože tady je všechno úplně najednou jinak a já vám jenom řeknu, ten komentář se týká jedné věci. Tolhaní už je neuvěřitelné. My jsme viděli festival Lhaní místo kongresu ODS. To byl festival Lhaní. Kritika se nepřipouštěla. Jediný snad kritický hlas byl Jan Zahradila. Ten sám oznámil radši po mírné kritice vlastní strany a fialova režimu, že odchází na střídačku jeho vlastními slovy. Ale na gazety stokom čistý řez Petra Holce nový koment k tomu, kdy tohle lhaní může skončit a jak se to vlastně stalo celý. A on se to týká dalších jiných věcí. Ohledně Petra Fialy, takže je tam teď nový koment Gazety Stokom, čistý řez uh, Petra Holce. No, 71 Mareček zdara sílu super komentářů v dnešní uh, jde době jen tak dál a Houšt. Vidíte, že Houšt máme, uh, oni to připravují za mě, takže já jsem tady jenom takový prostředník, jak se říká, hezký český middleman a pouštím to dál. Jak, jak by se řeklo fialovskou češtinou a newspeakem, jenom přebírám fialovské narrativy a šířím je dál. A i já samozřejmě za to budu brzy odhalen. Martin, pane Holčec, říkáte na spoustu lidí, dočených prezidentem, neuváženě odvozených českých státních symbolů do Německa na den 15.3., kde opravdu jen o další blbý omyl našich činovníků. Co myslíte? Já jsem už o tom mluvil, že to že to datum je neuvěřitelný a měl jsem, mluvil jsem tady o tom vyjádření prezidenta Pavla k tomu, že 15. březen 39 ztratil symboliku. Pro boha, to byl... Podívejte se na to, co se děje každý rok kolem 21. srpna 68. Každý rok si připomínáme to, že tu sovětskou okupaci, nebo ale nebyla jenom sovětská okupaci vojsky Varšavské smlouvy. Pro boha, německá okupace byla mnohem horší a je to to datum nestratilo na žádný symbolice, pořád tam je, 15. březen 1939, prostě si ho pamatujeme, a on na ten den jde na návštěvu do Německa a vyveze tam státní symboly. Já bych, já asi úplně, pokud jde o ty symboly, tak symboly se různě zapůjčují, já vím, že je to kontroverzní, vím, že byly hlasy o tom, že tam neměly být vyvezené, nebo že jim hrozí nějaké poškození, já tohleto nevím, Technicky ty detaily nejsem restaurátor ani nic, ani někdo, kdo se stará o tyhle symboly, ale pro mě je důležitý to datum, že na 15. března, takže já, já to nechápu, ale je potřeba si pořád opakovat. S Petrem Fialou a s Petrem Pavlem jsou všechny věci poprvé a nově, tak, jak jsme na ně dosud nebyli zvyklí. Takže ještě si budeme minimálně rok a půl do sněmovních voleb roku 25 zvykat. Pak se možná věci změní, a nebo se jenom utvrdí a bude to pokračovat dál. Protože, jak řekl Petr Fiala, památně na kongresu ODS, bojujeme o charakter naší země a to doslova, jestli budeme dál budovat Fialovskou totalitu i po dalších volbách a nebo jestli dáme Česku šanci tohleto, tuhle čtyřletku Fialovskou uložit do dějin temna. Milan Mikulá. Hezký večer, jste taky tak nadšený z reprezentace Petrem Fialou, sebechválením a skvělou anglištinou. Jeho eh, Russian Agresh <laughs> je top. Eh, já spíš jsem, eh, prostě jeho angliština je, řekněme, zhruba stejná jako angliština jeho vrstevníků v politice napříč všemi stranami. Je to generace ještě, která neměla šanci se naučit anglicky. anglicky v anglicky mluvících zemích a tak dál. Já se mu nechci za to vysmívat, protože ani Miroslav Kalousek neumí anglicky, ale Šilerová neumí pořádně anglicky a tak dál. Jejich angličtina je v podstatě z české jazykovky nebo z gymnázia, střední školy a tak dál. Tomu můžeme se tomu smát, ale není jediný. Pro mě spíše úplně nevěřícný prozření z toho, že český premiér odjede do Bílého domu, co se mu stane jednou za čtyři roky. Je to čekal na to, toužil potom a když teda dostane tu šanci, tak tam v podstatě celou dobu hájí zájmy Ukrajiny. Tak to je pro mě mnohem, mnohem horší. A když si tady připaluju super doutník, který se mimochodem dostal od někoho z vás, diváků, a moc za to děkuju, je to skvělý dominikánský doutník, tak tady mám krásný dárek, takovýhle fantastický Monte Cristo od Andreje Havlíkové, která byla i na, na, té super akci XTV v tom hotelu, která se tak povedla. Takže moc děkuju, Andreo, a vy jste tady nechala i vína. Ty už se tady chladěj, proto je nemám tady, ale to Monte Cristo je moje značka. Za to jsem vám moc vděčnej, to jste trefila naprosto přesně. Takže díky, Michaela 1953. Přeji hezký večer s panem holcem všem přítomným. Díky. Nonali. Zdravím všechny příznivce Savera Jan Honza z Moravy. Dobrý večer všem. Lubomír Vrba. Karel Rudvík. Pane Holče, máte tu ty škvarky. Jasně, škvarky. Škvarky jsou tady, já to vím. A kdybyste tady viděl k Xavera, jak tam leží rozvalený a ty škvarky jí, tak byste měl velkou radost. Já místo toho makám. Mirek B. Diverzant z Británie. Já vás zdravím. Zdravím všechny i mistra Holce. Mistře vaši neuvěřitelní lenochodí jsou bohužel velmi uvěřitelní. Bohužel vám zůstává jen jedna páka volby Mirek a Barbara. To máte svatou pravdu. A já doufám, že budeme volit, že ve volbách rozhodneme. A mimochodem, těší mě ty předvolební průzkumy k eurovolbám. Asi ne úplně, nebo volební preference jsou volební preference, výsledky voleb často bývají i jiné. Ale co mě těší aspoň a vzbuzuje ve mně naději, je, že tam ve srovnání s předchozími eurovolbami víc a víc lidí se vyznává z toho, že půjde volit tentokrát, že. Ty eurovolby, tyhle, ty snad pro mě budou první, které budou tak důležitý a kdy budou volit. Mohla by být účast klidně i o třetinu, nebo kdyby byla, uh, my jsme měli naposled zhruba nějakých 28%, což je ostudný, mě to štve, ale kdyby jsme měli sponč 40, bylo by to super a mohlo by se hledat co s uh, přeněmějším Bruselu, ale víte co, přes Brusel se nemálo věcí může změnit i v Česku, takže z toho mám radost. Zdravím Petra. Zdravím mistra Sekerníka. Nutelu vystřídalo Sapert Ukraine. Aneb Komik a jeho svět. Ta nehrdost už opravdu nemá dno. Já jsem o tom mluvil, je, je to pro mě opravdu divná premiérská naševa v Bílém domě, ale Petr Fiala je tou Ukrajinou tak posedlej, že prostě nemůže skončit. Z do nekonečna a ještě dál. Jak zatím vidíte šance pana Turka? Já si myslím, že se tam Filip dostane. Takže pro něj vidím šanci dobře. Létající Čestmír, Fiala už dva premiérem Ukrajiny a nějací čeští občané ho vůbec ne nezajímají. Nás Čechy má jen jako peněženky k sálování jeho ukrajinských dobrodružství. Já to říkám furt, že je český premiér, jeho vláda je česká vláda a primárně má české zájmy, protože my to všechno platíme. Je to furt dokala, ale myslím, že jim to pořád nedochází, ale já to chápu. Víte, oni Ukrajinou a cejchováním všech nevládních stran a politiků a nevoličů zakrývají ty příšerné neúspěchy vlastní vlády. Ekonomická stagnace, recese a nerůst, propad našeho průmyslu, ta dvouletá příšená inflace, která nás ochudila o, nebo v průměru jsme schudli o víc než 26 Mimochodem, deník to, má tam ekonom Karel Kříž super, super koment k tomu, bez, bez, bez přikrášlování, zhodnocení ekonoma fialové Vlády, velmi smutný a tristní čtení, a on zhruba spočítal, že ta fialovská inflace, nás všechny dohromady připravila zhruba o bilion korun, což je jenom, třeba pro Zbiňka Stanjuru, pokud se dívá, on má problém, s, on neví, kolik má nul miliarda, tak bilion je tisíc nul. Čili je to miliarda a ještě tři nuly k tomu. On si to jistě dopočítá, kolik je to nul. Tak všechno tohleto je zakrývání vlastních problémů v podstatě fíkový list vlastních neúspěchů. A celá ta nenávist, kterou Petr Fiala a rozdělování společnosti, kterou pouští do politiky i mezi nás, tak je důsledkem jenom tohodle zakrejt neúspěchy vlastní vlády a předstírat, že on je hodnotový premiér, on, že tady vlastně... on jel do Ameriky vlastně s tím, že jako kdyby jsme prožili nový listopad 89, že vrací Česko někam, kde nebylo. Je to celý nesmysl, je to lež. Ale to už prostě k Fialovi, a nejen k Fialovi, dneska vít Rakušan. já se k tomu dostanu, to už prostě k jeho vládě bohužel patří. Diesel Ross plus SRO SEPE. Zdravím vás. Zdravím všechny dezoláty a samozřejmě borce mistra Holce. jsem vás průbl z italštiny. Doufám, že studium jazyka italského zdárně pokračuje. Pane Petře, zdraví Seb. Samozřejmě, že pokračuje každý úterý a každý čtvrtek v 6 hodin sedáme doma s manželkou k italštině a studujeme. Pečlivě. Jarka M. Mezi mrtvými dětmi rozdíl není Gaza, Izrael, Ukrajina. Toto je tohle poučný, protože se ukazuje ohromný pokrytectví západu na těch jednotlivých konfliktech. Jak jeden konflikt je hodnocený jedním směrem a druhý to samý klidně opačně. Tomáš, slyšel jsem dobrý návod, jak ekonomicky zlikvidovat Rusko a to vstupem do EU. Mě to mě někdo pobavil hrazně na Twitteru, to byl naprosto trefný koment, ironický. Ono samozřejmě dneska v Česku říkat, že protiruské sankce Evropské unie nefungují, tak, tak šíříte pro narrativy a tak dál, patříte do krytu, možná předsoud, všichni to, všichni to víme. I když britský ekonomist už několikrát přines analýzy i dokonce s titulem, že to je omyl, že to nefunguje ty sankce, že případně Bojovat s Ruskem, jestli ho chceme ekonomicky i, i politicky nějak mu škodit, tak je to jinak. I oni konstatovali, že protiruské sankce mnohdy fungují kontraproduktivně, čili škodí víc nám nebo sankcionují víc Evropskou unii, která je vytváří. Ale co byste čekali od Evropské unie v současném stavu. A to byl úplně trefný podotek. Jestli chceme zničit ekonomicky Rusko, přijmeme ho do Evropské unie a uvidí. To by se ani Putin nedivil, jak se dá sankcionovat zemnitř. Takže jo, mě to hrozně pobavilo. Radim Radis, na letišti ho přivítal ředitel letiště, možná také jedno světové prvenství. No tak to jsem si ani nevšiml. tak jestli... Já to chápu, asi i jemu se samozřejmě doneslo, že přilítá do Ameriky světový lídr. Myslím, světový lídr... <laughs> průzkumu Morning Consult téměř opakovaně nejméně oblíbený premiér, e, tak o, chtěl si s ním asi potřást rukou. Já to chápu, nebo udělat si selfiečko, to se vám netak nepoštěstí. Démon Targaryen, senelní děda, který už moc neví o světě, četl nesmysly pomatenému Hňupovi, my to celé zaplatili díky vrakům, které dostaneme za 10 let. Já jsem na Bidena koukal. Já, jsem mu, já bych se mu normálně nevysmíval. Prostě je to stařec, ale on je v takovýhle funkci a na té funkci lpí a chce v té funkci pokračovat. Tak tím nám dává právo se mu v podstatě vysmívat a komentovat to, protože všichni vidíme, že už na to nemá. A i proti Petru Fialovi, když seděl, tak ten, tak ten pohled. Já vám teď převedu, co jsem se naučil italský, protože jsme se o tom bavili s naším italským učitelem. A italsky se tomu říká, jak my říkáme, koukat do blba. A teď nechci, taky se dá říct, koukat trošku přitom i na blba, ale nic nechci, naznačovat, ale italsky se říká, že koukáte nelvuto. Tak to jsme, to jsme tam viděli všichni. Zboží vůle, frajer. Když jsem mluvil o X, tak je tady X zabiják. Na X jsem si všiml, že americký média na rozdíl od českých zmínili Bidenovo přání Československu. Fiala byl však v extázi, má přece fotky s Bidenem. Samozřejmě, že tohle neuniklo mojí škodolibosti. Ono, mimochodem, Československo je pořád jméno a pojem tak zažitý i v Evropě, že i nám v Itálii se stává, že když řekneme, že jsme z Česka, tak prostě Italové automaticky mají maj zapamatováno a naučený a v hlavách mají Československo. Prostě Československo trvalo dlouho, mělo i nějaký renomé nějakou dobu, takže Biden ten, ten je tak starý, že, že samozřejmě si taky asi víc pamatuje Československo. Ale já jsem si z toho taky dělal legraci na xku, že. Že je to vlastně logický, když proti sobě měl fialu, tak na něj z něj dechnul krásný fialovský duch toho normaliz normalizačního Československa. Tak si řekl, aha, tak ten musí být z Československa tenhle chlapík. Tak svým způsobem to dává rozum. Petře, zdravím do Dánska. Dnes jsme se dočetli, že si Petr Pavel poranil tvář, ošetřil si ji sám. O, to jsem se ani nedočetl, já vím, že si poranil tvář, ale že si ji ošetřil sám, jestli to tak je, tak trumfnul Putina. Protože říkám vám, že Putin ještě nemá ani video, ani fotku s tím, jak si sám ošetřuje tvář. Ale předpokládám, že během seskoku padákem žena říkala, že doufá v brzké pravidelné zpravodajství o prezidentské stolici, Uh, já, já myslím, že nám stačí zpravodajství o kočičkách a tak dál. Mimochodem, Petr Pavel teď vyjel na krajskou Spanělou jízdu a dozvěděli jsme se, že. Já jsem, já jsem seděl, to byl tak činorodej kluk s takovým rozhledem, že chvíli chtěl být tímhle, pak tímhle, pak. Uh, to je renesanční člověk, jako nekonečna talentů, ale co mě zaujalo, že říkal, jako malý kluk jsem prostě trpěl syndromem ADHD, a uh, tak si říkám, já nevím teda, jestli většinou se s tím buď lidi zkoušej léčit, anebo prostě to je celoživotně, tak uh, já, teď je vlastně venku jedno tajemství, stejně jako jsme se během inaugurace tak tajně dozvěděli, že teda opravdu byl tím totalitním rozvědčíkem a agentem Pávkem, tak teď jsme se dozvěděli mimo děk tohle, což možná vysvětluje to, proč Petr Pavel na Pražském hradě tak řádí. <laughs> Třeba když podepíše zákon o snížení valorizace důchodů, tak současně řekne Ježíš Maria. Víte co, tohle je asi trošku protiústavní. Mažu do Brna na ústavní soud udace. A když to podepisuje další sníženou valorizaci, tak, tak ji podepíše o pár hodin později. Takže teda vlastně je to úplně jedno, kdyby to podepsal včas, stejně by to platilo. Ale zasekne vládě nějaký 4 miliardy do rozpočtu, neboli nám. Tak možná, že teď se vysvětluje, je to ADHD, tak proč, proč neskusit nějakou léčbu, ne? Jiří Sedlák. Viděl jste video, co říkal blištivý kampeliér senilnímu Joevi in 1968. I was a little boy and I saw Russian tanks in my town. Já vlastně nevím, kolik je Petru Fialovi, kolik mu bylo. Ono se, víte, co se mi líbí, jak se všichni uh, chlubejí tím, jak viděli a zažívali ten 68. Uh, Petr Fiala, vsadím se, že v 68. prostě byl to malý kluk, jasně, on není tak starý, takže to byl každopádně malý kluk, ale víte co, podle mě on je z toho, on je tím, z té líhle, líhně lidí, jako Markéta Pekarová, Adamová třeba, kteří jsou předčasně uvědomělí a vzpomeňte si, MPA říkala zcela vážně, že už jako dospívající holka agitovala doma u rodičů, Řík, posílala je k volbám, říkala běžte volit, je to důležitý, to je ta demokracie, tak malý Petr Fiala, jak píšete, kampeliér blištivý, možná už jako malý kluk stál někde v Brně, viděl tanky a uvědomil si, nebo dal si do souvislosti všechny geopolitické souvislosti, proved analýzu, je to politolog, možná tam došlo k jeho směřování k politologii, 68. Petr Pavel, ten má trošku trouble s tím, jako kluk to hodně hájil, protože mu to řekl táta, taky lampasáka komunista, že to bylo dobrý, dneska dospěl a procitnu, nebylo to prej dobrý. Tak uvidíme, jak procitne za dalších pár let, třeba se zase vrátí k tomu původnímu narrativu, jak se říká, já nevím. Petr Fian, zdravím fanouška, Aleksandr Špak. Zdravím vrchního rezoláta, díky za to. Něco na routníky. samozřejmě, co myslíte, budou novináři jako pan Šídlo ze Seznamu nebo pan Honzejk z hospodářských novin někdy psát pravdu. Co budou psát, až pravda vyjde najevo? <laughs> budou pořád lhát, ne? To je, to je jasný. Nebudou, oni mají svoji pravdu, co oni tak přesvědčení, že se asi nikdy nezmění. A jste mi teď vnuknul myšlenku, protože dneska vyšla zpráva, že Petr Pellegrini je nejpopulárnějším nebo nejdůvěryhodnějším politikem, dokonce víc důvěryhodným, než byla Zuzana Čaputová, oslavovaná to prezidentka nejen Honzejkem, Šídlem a dalšími, to byla jejich prezidentka, že ta Zuzana, demokratka, Pellegrini je dezolát a tak dál. Tak vidíte, jak to nakonec na Slovensku je. Já jsem pojal podezření. Nehezký, nehodnotový. Přiznávám se tady k tomu, odhaluju se sám radši dopředu, že Petr Pellegrini si zaplatil jak vládní politiky, tak Honzejka, tak Šídla a všechny další, aby psali, jaké je dezolát, aby vychvalovali Ivana Korčoka, protože věděl, že chvála od těchto těch, letý bandy je polipkem smrti pro Korčoka a že vyhraje, protože ten model už byl osvědčený v parlamentních volbách slovenských. To samé dělali s Ficem. Takže mám takové nehodnotové podezření nebo teorii. František Adolf, pozdrav a díky stejně jako, jako Alexandru uh, Špakovi za podporu. Celkem mě děsí, že dle průzkumu stále propadá zhruba 20 hlasů. Myslíte, že těsně před volbami lidé přehodnotí své hlasy? pro malé strany bez šance vstupu do parlamentu a hodí to straně, která má šanci do parlamentu postoupit? Já nevím. To je e, zajímavá otázka, na kterou neznáme odpověď, protože mě samozřejmě volí, e, volí, zajímají motivy e, lidí, jak volíme, prostě protože se zabývám e, politikou, tak se to samozřejmě nejrůznější autoři, psychologové, politologové, a další snaží na to přijít, kde ta hlavní motivace. Je proti sobě několik protichůdných, jak už to bývá, teorií. Kromě samozřejmě dvě jsou, že ve skutečnosti už jsme dávno rozhodnutí o naší volbě půl roku předem, akorát vlastně si to podvědomě neuvědomujeme a říkáme, ne, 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 my se ještě, já se vlastně ještě rozhoduju, ale už ve skutečnosti podvědomě vím, komu to hodím. A pak druhá proti tomu, která taky na základě různých dat dokazuje, že se mnozí z nás rozhodují v podstatě, když vstupují když do volební místnosti. Téměř. Takže já to nevím. Kdyby to někdo skutečně na to přišel a odhalil, tak by to, byla, tak by to bylo odhalení za taky okamžitě multimiliardář, protože by si ho všichni politici na světě najali, aby, aby jim řekl, vlastně, jak, jak na volby, aby je vyhráli. Ale já tohle nevím. Já jsem vždycky volil tak, že, že, jsem chtěl stranu, která vím, že bude, bude v příslušném parlamentu, zastupitelstvu a tak dál, protože jedině tak se může, může tak věci ovlivňovat. A, a, částečně třeba i z opozice utvářet nebo ovlivňovat to, co vychází z vlády a, nebo z té vládní většiny. Ale někteří lidé vlastně považují za hrdost to, že volí i pěti stranu, možná částečně i jako vzdor, a nechtějí volit tu větší stranu, která, kde by možná museli udělat určitý ústupek, ať už je jim nesympatický líder nebo, nebo politici nebo něco z programu, ale vlastně stejně pořád radši volí e, tu stranu, u které možná i tuší, že, že se do toho parlamentu příslušního nedostane. Ale já to nevím, jestli záleží to i na kampani, protože tohle je dost emotivní věc, aby, aby vás přesvědčila. A volební kampaně mají tu, ten potenciál a kapacitu zbudit nás emoce, které nás dokáží nějak přesvědčit nebo změnit i naše volební chování. Takže já nevím. Každopádně máme, co by mohlo vlastně tohleto změnit, je ta bezprecedentní situace v posledních sněmovních volbách, kdy nám propadl víc než milion hlasů, což se ještě nikdy nestalo a výsledek vidíme máme vládu sice s většinou ve sněmovně, ale s menšinou v elektorátu. Tak, tak jsem zvědavý, jestli vlastně tohleto dokáže lidi případně poučit v tom, že si řeknou, jo, volil bych tu pěti stranu, nejradši jako první volbu, ale radši to hodím těmhle, protože u nich vím, že se tam dostanou. Tak uvidíme, je to velká neznáma. Já to neumím předpovědět. František Adolf, jedu na Kubu? Chcete něco dík za společnou fotku? No tak klidně nějaký úplně levný kubánský doutníky, který... Já když jsem byl na Kubě, což je 20 let, tak se prostě... Já jsem tam doutníkům propad a i protože na Kubě všude se prodávají na ulici super doutníky za, za pár peso, nemusí, nejsou to vůbec žádný značkový, ale jsou stejně skvělí a kouře všichni kubánci. Tak třeba, kdybyste chtěl jeden takový doutník nějaký, moc bych si toho vážil. A jinak vám přeju, jinak vám přeju samozřejmě skvělý pobyt na Kubě. Já se vás pamatuju. Já jim, že tam, jste říkal, že tam jezdíte častěji. Kuba je vlastně krásná země, ale se, smutným, se, smutnou realitou a se smutným příběhem. Určitě super lidi, potenciál, ale velmi bídná realita. Milan Kerber, aspoň něco málo pětního, byste mohl mít titulní strany bulváru jsou toho plné aspoň co pětního. Vidíte tady, nevím. Já jsem ani bulvár nezaregistroval, tak když tak napište, co to je. Vy asi myslíte prezidentskou kočičku. Já se tím nebudu zabývat, protože máme psa a vím, že lidi samozřejmě mají ke svým zvířatům ohromný vztah, takže. Jestli myslíte to, z toho bych si nikdy legraci nedělal. Robert Drtina a Biden měl taháky, aby vůbec věděl, s kým mluví. Na druhou stranu je dobrý říct, že aspoň, že měl správný taháky. Představte si, že by si myslel, že tam proti němu sedí nějaký čečenec nebo, nebo, něco. Nebo že by a právem propadoj mu, že tam opravdu proti němu sedí Zelenský. Jan Jonáš, Fiala dostal od Bajna dárek hodinky, to vím, to jsou teda nejdražší hodinky na světě za 320 miliard, za F35, dobrý vtip. No je to, je to, asi nejdražší, nebo ne asi, je to nejdražší výlet českého premiéra do Bílého domu, to každopádně. Suce kobec kobecný, já, já, se omlouvám, že to takhle, jak to tady je. Všimli jste si billboardů, které Lega používá v kampani pro EU volby? Já až dnes, když jsem se pohyboval kolem Padovi, eh, Cambiámo, l'Europa Prima Kelej, Kambinoj. Co vy na to? Ukázky v mailu. Změňme ano, Evropu, než, než ona změní nás. No vlastně Salviniho a Marine Le Lepenovou vidíme i na billboardech tady s Tomem Okamurou, lídrem SPD. Já tomuhle směru vlastně fandím v tom, že Evropa potřebuje radikální změnu, Europarlament potřebuje radikální změnu a proto jim fandím v tom, aby ta změna byla co nejradikálnější, změnila i Evropskou komisi a politiku Evropské unie. Takže ten apel, vlastně, ten apel se mi líbí, I, i ten slogán, jak zabere. Já vím, že Salvini úplně není v nejsilnější kondici svý, ale nevím, jak před eurovolbami úplně, ale vím, že ve vnitrostátní italské politice je trošku za tím svým někdejším zenitem. A na druhou stranu Marine Le Lepenová je silná, takže lidi na to můžou slyšet. Diesel roz, ještě jednou SEP, tak to je super, v Itálii jsem v 90. začínal, potom jsem pět let žil v Bodigera na Azurovém pobřeží, Monaku bylo každé ráno, tady ještě routníček, SEP, Sepe díky moc, tak to jste si užil, samozřejmě 90. léta byly super ještě, 90. byly dekádou skutečné svobody, to bylo ohromné uvolnění i po pádu toho totalitního bloku v Evropě, takže zavládla demokracie všude a byl to i docela boom ekonomický. Itálie ještě nebyla v eurozóně, takže tak ekonomicky zoufale nestagnovala. Takže já si na 90. pamatuju jako na, na super dobu a pak už to začalo jít, pak se začalo, pak se začaly utahovat šrouby. Ale určitě, se, určitě jste si to užil, to si umím představit. Jirka Maso, pomoc Ukrajině klesá, neměl by svět pomáhat více. Hlavně by se mělo jednat o, o tom, jak to vyřešit už mírově a ukončit to, Jirko, protože vidíme, že nejen to, že teď Ukrajina ztrácí víc a víc, ale ona ani během vrcholu té západní pomoci, finanční a vojenský, prostě nebyla schopná Rusy ze svého území vyhnat. A my jsme na maximu toho, co jsme mohli dát, nebo už zatím, takže já už v tom nevidím smysl a jsem realista. Michal Seidel, zdravím pan Holče, celou dobu nás ODS krmí, že patříme na západ, ale naše kormidlo je otočeno o 180 stupňů na východ, z toho se budeme léčit 100 let. No, tak my teď na západě jsme minimálně v tom, že jsme členy Evropské unie a NATO. To jsou dva pilíře západu institucionální, takže v tom na západě jsme, ale. Samozřejmě, když se podíváte, Napoleon to řekl naprosto geniálně, podívejte se na mapu a pochopíte zahraniční politiku a mentalitu každé země. Podívejte se na naší mapu, náš západ je vklíněný do Německa, který je, který je, počítá se historicky k západu. A když se podíváte na východ, tak jsme Polsko, Slovensko, a tak dál, takže samozřejmě, že jsme předěle mezi tím historickým západem a východem, přestože jsme i my historicky braní, že jsme patřili i, i v rámci Rakouska k západu, ale samozřejmě i těch 40 let, kdy jsme patřili k východu, tak, tak s náma něco udělalo. Takže mimochodem, já jsem tady předčasem mluvil o knížce o Rusku, kterou napsal a byla vydaná těsně po. Ruská invazi na Ukrajinu pan docent Téra z Pardubické univerzity, za kterého se udělali dezoláta, že on se vlastně snaží popsat tenhle ten, tu ambivalenci českou, že se v nás pořád pere to, patříme na západ, patříme na východ, občas hledáme spásu na západě, občas hledáme spásu v Rusku a tak dále. Takže, ale protože se to dneska nesmí říkat, tak, tak i z něj byl udělaný, a hlavně v české televizi, dezolát. Tak zkuste si ji najít, já teď nevím z hlavy úplně, jak se jmenuje, ale on se jmenuje, je to Pantéra a je to, je to zajímavé čtení. Zdeněk Vávra, Petr Fiala, 1. září 64, no tak ani ne čtyřletý kluk v Brně se koukal na ty tanky, takže lže... <laughs> Bajnovino, vidíte, tak čtyřletý klub koukal na ty ruský tanky. Musel to být silný, věm, nebo aspoň když já si vzpomenu, co si pamatuju, když by byly čtyři roky, v podstatě nic musím říct. Ale jak jsem řekl, jsou mezi námi předčasně uvědomělí lidé, který teď patří do té vládní pěti koalice, to je takový výkvět. Tak možná, že tam patří i Petr Fiala. 11 100 diváků, mimochodem. Jste super, díky za to. Já, když jsem tady mimochodem byl u knížky, tak sliboval jsem, vidíte, mám tady knížku Spiknutí, kterou napsal Luboš Procházka a Radim Panenka. Tady vidíte fotku našeho bývalého prezidenta Miloše Zemana, pak je ta, tady takový tablo borců, šébe je Skoudelka, šéf Senátu Vystrčil, senátor Pavel Fischer a Petr Fiala. Já tady mám dokonce osobní věnování od Miloše Zemana. Podívejte se na to, mám signovaný výtisk. A ta knížka se zabývá tím, co se to vlastně stalo během té hospitalizace nemocniční Miloše Zemana na podzim roku 2021 po sněmovních volbách, kdy byl hospitalizovaný v ústřední vojenské nemocnici v Praze. A tehdy skupina senátorů proti němu vytáhla vlastně s takovým méně ústavním pučem asi se snahou, jak se ho předčasně zbavit, v čele s Vystrčilem, chtěli ho zbavit klíčových prezidentských pravomocí. Článek ústavy 66, jestli si to správně pamatuju. Byla to, byla to klasická Vystrčilovská svinjárna. Jasný. Senátoři šli po Zemanovi už dlouho. Těch pokusů, jak proti němu podat ústavní žalobu a tak dál. bylo několik. Tohle to bylo vyvrcholení. A já, když jsem sledoval tu jeho hospitalizaci, tak samozřejmě to na mě. Dělalo dost obludný dojem. Když jsem viděl, jak tam bylo umožněno fotografům a kameramanům, aby když prezidenta tehdejšího přivezli, aby ho fotili a natáčeli v těch nalichotivých a nedůstojných pózách, jak se nemocnice navenek chovala v podstatě jako, že prezident, nejvyšší ústavní činitel, je nějaký nechtěný a nezvaný pacient. Do toho najednou šéf, Nemocnice, který najednou teď oznámil rezignaci pár dnů jenom předtím, co vyšla ta knížka, pan doktor zavoral. Jeho jménem prostě byl poslanej šéfovi senátu Vystrčilovi dopis, který konstatoval, že zdravotní vyhlídky Miloše Zemana jsou krajně nejisté a že z toho vlastně plyne. Že asi nebude schopen dál vykonávat prezidentskou funkci. Já jako nelékař jsem si to tak vyredukoval a bylo to pro mě, musím říct, UVNK je naše prestižní nemocnice. A když to konstatovali oni a lékařské konzilium, tak já si říkal, no tak asi by snad nelhali. Vědí taky, jsou to vzdělaní lidé, tak vědí, co když takovýhle dopis s takovouhle diagnózou pošlou šéfovi senátu určitě nějak sledují politiku, tak vědí, že prostě šéf Senátu jenom čeká na takovýhle dopis, aby měl v ruce pádný důvod zbavit se Miloše Zemana. Tak celý to bylo neuvěřitelné představení a ta kniha Spiknutí, která před fúterí včera měla křest, byl tam mimochodem i Miloš Zeman, kardinál Duka a další, tak se tím zabývá, jsou tam výpovědi lidí, kteří samozřejmě jsou kolí Miloše Zemana, jsou tam dokumenty klíčové, takže knížka spiknutí, já si ji okamžitě odnáším domů a těším se na ní, tak můžete ji vyzkoušet taky. Robert Rtina, ano, ročník 64, FIALA ve čtyřech letech, ruské tanky v Brně a to v něm zanechalo následky. Tomáš Dezolát, zdravím Petře, malému Péťovi byli čtyři roky. Ano, už, už vidíte, malý Péťa byl odhalen, byl čtyřletý. Radim nezval. Petr Fiala navštívil zápas NHL ve Washingtonu, kde je největší hvězda Rus Ovečkin. Nepodpořil tím do logiky Dominika Hačka Putina, ruský šváb. Samozřejmě, že jo. Já jsem to ani netušil. A... Takže i Petr Fiala, vidíte, nakonec bude odhalen. Jak se říká, každá revoluce nakonec požírá svoje vlastní děti a tady jsme u toho. Takže od teď předpokládám, že Dominik Hašek, který chce být budoucím senátorem TOP 09, bude i po Petru Fialovi. A kdyby náhodou Petr Fiala a jeho svita na hokej neplatili, což se mohlo stát, tak i tak Rusa Ovečkina podpořili, řekněme morálně, zlegalizovali ho. Takže vidíte, já, já tady říkám vždycky, že k nám dezolátům se propadají další a další známí lidé, u kterých byste to neřekli a nakonec se k nám propadne i premiér Fiala, vidíte to. Kruh se uzavře, jak se říká. Mareš. Dobrý večer. Zdechy na x tvrdí, že nám sem uprchlíky posílá Rusko. Co si o to myslíte? Nevím, možná myslí ty provozovatele Voice of Europe, ne? co tady dělali tu bytovou internetovou televizi. Nevím, nevím, koho myslí, nebo jestli to myslí tak, že Rusko napadlo Ukrajinu a kvůli tomu k nám utíkají Ukrajinci, což samozřejmě nepřímo pravda je, ale také je pravda, že Ukrajinci k nám utíkali už před invazí. Mimochodem je zajímavý, moje zkušenost je, že Ukrajinci, s kterými já jsem mohl mluvit v Praze, ať už to byli taxikáři nebo, nebo i, i další lidi, tak e, nikdo z nich vlastně nemá rád Zelenského a teď dezoláctví. I oni říkají, ať už tu válku skončí, že by se chtěli vrátit domů, ale samozřejmě dokud bude trvat válka, tak tam nechtějí, to je naprosto pochopitelný. E, tak pro mě je to docela e, překvapivý. Petr Gross. No, on je Pepa od dětství, zjemně i psycholog, e, jasně. Vzhledem k tomu, že ADHD bylo objeveno v osmdesátkách, musel si to diagnostikovat sám, nejsem překvapen. No vidíte, Diagnostikoval si sám ADHD a teď si ošetřil tvář. Je to borec. Podívejte, nebylo náhodou, že dostal ty 3 miliony 300 000 hlasů. Takovýhle kádr. Roman Petrla. Jaká je dle vás nejlepší kniha pro porozumění politice? Jo, těch je strašně, strašně moc. Ale já, protože vlastně mám rád, když se z politiky i utahuje, já teď pom... samozřejmě mám rád knihy, i, i, jak jsem zmiňoval různých politologů a hlavně jsou to, nejdál jsou v té vědě v Americe pochopitelně, tam mají nejpřesnější průzkumy, řekl bych, že jsou nejdál v porozumění i tomu, jak a proč my volíme a tak dál, co se týká už psychologie, takže... To rád čtu, ale pak, co mi vlastně otevřelo náhled na politiku, byl můj velký oblíbenec, americký satirik a ironik a komentátor politický PJ O'Rourke, který bohužel předčasně zemřel, podle mě to bylo v zimě 22, a on napsal super knížky o nejen americké, ale světové politice, kde vlastně odhodil veškeré rukavice a ze všech si normálně boha pustě utahoval? Bylo jedno, jestli jsou to demokrati nebo republikáni. On byl republikán, ale pochopitelně utahoval se i z republikánů. A vlastně dokázal se dostat až na dřeň politiky a ukázat, že většina politiků jsou pokryci, cynici a že jim nejde o nic víc než o, svoje vlastní, o svůj vlastní zisk. Tak zkuste. Já vím, že jeho knížka taková, ale která se netýká politiky, která se týká vlastně e, života svobodného mládence, vyšla i v češtině, ale možná vyšly v češtině i jiný, každopádně vyšly v angličtině a jich spoustu. Nezapomenutelná knížka, podle mě asi nejlepší, se příznačně jmenuje Parlament Kurev e, a ta vám popíše fungování politiky a myšlení politiků úplně bezvadně a budete se u toho smát non-stop. Tak zkuste každopádně na Amazonu nebo někde koupíte v angličtině. Nejen Parliament, Wars je, je prostě super knížka. Georgi Fasulis, pozdrav do Ostravy. Sledoval jste si? ODS? Kluci měli skvělou náladu. Zle jazyky tvrdí, že si hezky notovali nějakou oblíbeného večerníčku, ale s textem fungulovým. Co měli v sobě, netuším. Vy můj další donate. Samozřejmě, jsem to sledoval. Bylo to neuvěřitelný. Já jsem se účastnil několika sněmů ODS jako politický reportér, komentátor. Dokonce i několika sněmů, kdy už byl v čele ODS Petr Fiala. Nepamatuju si něco takového. Tohle to už byl pravověrný sjezd KSČ. To byl sjezd UV KSČ, kde si jenom tleskáte, kritika se nepřipouští a dělá se to i tak, Ona už je tam vlastně i autocenzura, to je jedna věc, jako kdysi, že lidi radši nekritizují, aby, aby náhodou nebyli odsunuti na nesprávnou kolej. A nebo se to udělá tak, že ten první nejsledovanější den se vlastně vyhradí až do 9 hodin do večera, jenom v podstatě vyzkoušeným a, a jistým kádrům, kteří budou jenom chválit. A až potom se vlastně na prostor případným kritikům a mladým, kteří říkali, že tam jedou jako s nadějí, jak, jak přivezou své návrhy, jak by ODS mohla zaujmout mladé voliče a tak dál. A to bylo, to bylo vytlačené až do noci. Takže všechny, já bych řekl, aspekty, atributy toho sjezdu pro mě fakt byly, jako když, se, když si pamatuju sjezdy dospívání, sjezdy UVKSČ tak to bylo podobné. No a musím říct, že projev Petra Fialy byl dost odpudivý. Znovu tam byli samí extrémisti a populisti. Boj o charakter naší země. Volte jenom nás, protože všichni ostatní, všichni to známe. Vlastně tam nebyla žádná vize do budoucna. Nebylo tam žádný zhodnocení těch dvou a půl let ve vládě. Nebylo tam žádná, žádný kritický zhodnocení dvouletky Petra Fialy. Nic, nic z toho. Jenom sebe chvála, plácání po ramenou a floskule neuvěřitelného, rázu. Takže pro mě to byl znak úpadku a v podstatě řekl bych konce ODS, jak já jsem ji znal. 71 Marček, myslíte, že ADHD postihuje i lidi z IQ 107? Dobrá otázka, já to nevím. Ale když to říká Petr Pavel, a jak víme, tak Petr Pavel zásadně prostě o své minulosti nelže, to nám předved. Tak já bych mu věřil. A už je to tady. Georgis Fasulis. My jsme Kulisis ODS, chválíme se do nebes. Jednou jsme pravice, potom zase levice. To je pěkná směsice. Můžeme být i piráty, hlavně žádní ciráty. Chceme jen na krátko naplnit si volátko, taky jedno selátko. Moc, moc hezky se to vystih. My jsme vlastně, mimochodem, nová, nová férovka se zabývá sjezdem ODS. Řešili jsme to s Honzou Kubáčkem. Ohromně, ohromně jsme se bavili, protože ani jeden jsme takovýhle sjezd ODS ještě nezažili. A je to příznačný a velmi typický a charakterizující pro fialovskou dobu. V podstatě natíráme realitu na růžovo, problémy se neuznávají a hledáme místo toho nepřítele. A v tomhle to mi to připomnělo, jak jsem říkal, totalitu, ale já si pamatuju, z konce 80. let i soudruzy už tehdy v rámci první perestrojky a v rámci toho, že viděli, že ekonomicky mají problémy a i politicky už je musí někde povolit, taky oni už si připustili víc sebe kritiky než Fialovská ODS. Je to neuvěřitelný. Blanka Mokryzová. Pozdrav a díky. Tomáš, poslouchal jsem krátce projevy na kongresu ODS, protože dlouho to nešlo vydržet a vrátil jsem se do svého mládí, do doby Štěpána a Jakeše kteří by určitě v pozoru tleskali Fiala je zlý sen. To teda je, to vám musím potvrdit, jenom připomínám, novou férovku můžete poslouchat na platformě Gazety.com anebo Apple Podcastech a Spotify. Karel Navrkal, pozdrav z Eurozóny. Díky. Přeji hezký večer a posílám drobný příspěvek na právníky a doufám, že se XTV odvolá proti dnešnímu rozsudku Měcháčkovi. Tohle prostě nesmí projít Zdravím z zvídně a držte se. Já samozřejmě vím, vyšší nebo soud vyšší instance, zrušil ten předchozí rozsudek, kdy se Měcháček musel, nebo měl XTV omluvit za, ty, za tu svoji lež o tom, že je že snad XTV financovaný ruskou rozvědkou. On je to pitomec, pochopitelně, ale po tom dnešním rozsudku, tak vidíte, jak funguje naše justice. Oni, oni vlastně neschodili ten rozsudek, to oni potvrdili, že Měcháček lhal a že to, co řekl, tak vlastně je absolutní lež ale, prostě, ale konstatovali, že podle naší legislativy se nemůže, nebo nemusí omlouvat soukromé firmě, takže v podstatě z toho se, z toho se uh, zatím jakoby takhle vyvlík. Je to, je to rozhodnutí. Prostě soud konstatuje, že ten člověk lhal a že poškodil i firmu, ale podle našeho zákona se té firmě nemusí omlouvat, protože je to firma. Uh, Tomu říkám spravedlnost. Tak já doufám, že to ještě dopadne nějak jinak. Finálně. Jaká to toká to? Vnukli jste mi zajímavou myšlenku. O to tu jsem. Dovedete si představit ty nepřítomné pohledy, kdyby tam na místo fialy seděla tetuše? Ta by tam, ta by tam zaperlila. Jan Peťa Fiala měla v roce 68 4 roky, ano, takže asi dobrý, že se již v raném věku dokázal politicky orientovat chtěl bych poznat jeho rodiče. Vedli ho určitě správným směrem. Jirka Numit, díky za podporu a pozdrav. Kalousek je nový kompas dostan šarády bez cenzury, že Fiala Kušan lhali, nejen o migračním paktu, víme všichni. Snad si to zapíše, nové dvě jedničky do deníčku. Pojďme na to, samozřejmě je to Ona to není žádná, ona je to nespráva, jak by pravil klasik, ale pojďme na to, prostě i novinky, čili vládní médium, přinesly tuhle zprávu. Rakušan jako baron prášil migrační výjimka pro Česko v paktu není. Samozřejmě, že není, říkala to opozice celou dobu, říkali to i různí právníci, kteří dělali rozbor té toho, toho, smlouvy, toho paktu. Mimochodem jsou tam samozřejmě i kvóty, akorát se z nich můžeme vykoupit. Už i to je lež protože ta kvota tam je a to, že se s toho musíme vyplácet, je nabourání naší národní suverenity. Doteď jsme se z migrantů, který tady nemáme a nejsou naši, nemuseli vyplácet. Takže je to několik lží na jednoho od Rakušana, ale Rakušana fiala lžou, nejen oni, celá nejen vláda. Vládní politici říkali, že to tam je, že opozice lže a tak dál. A teď vidíme tohle. No ale Kalousek, víte, Miroslav Kalousek odešel ze sněmovny, aby umetl cestu v Fialově vládě, v Fialově pětí koalici. On je spolupachatel toho všeho, takže to, že on teď najednou si dal práci práce, říká ve volném čase, já chápu, že má spoustu volného času za dobrý peníze, nechal se posadit do VZP, takže díky za to. My samozřejmě Kalouska k tomuhle nepotřebujeme, aby jsme to věděli, já to tady říkám furt a každý soudní člověk, který si nechce malovat realitu na růžovo a lhát s fialou to věděl. Teď to víme i díky, nebo máme to potvrzené už i vládním médiem, dobrý, eh, ale chápete, že tohle je jenom jedna z tisíc lží, kterou nám tahle vláda denně solí. Prostě to je jedna za druhou a je to jejich metoda. A co je velmi příznačný, já jsem se díval na ten Kalouskův tweet a na Xku, mu na to, tady to máme, že si nastudoval čas, migrační pakt není pokyb, žádná mandatorní výjimka pro Česko tam není, jasný. Ale pod tomu napsala nějaká paní, že teda Kalousek už je SPD nebo ano. A on jí odepsal, že to je slint, na, má naprosto pravdu, je to slint, ale jak je to příznačný pro fialovce? Budeme si prostě lhát až do úplného konce, nepřiznáme si pravdu, a každý, kdo by náhodou chtěl přiznat pravdu a rozbořil by nám ty tady ty bábovičky z písku Fialovský, tak je dezolát a ruský šváb. Prostě musíme lhát až do konce. A to je příznačný pro Fialův režim. A já nevím, pro jeho skalní voliče, oni prostě si zvykli, že lhaní je, je způsob života a vnímání politiky. Nechápu to, kde se to v těch lidech bere, ale bohužel je to tak. Tak to je jenom Krakušanovi. Ale on Rakušan. K má takový hezký Rakušanovský video. On jede bez cenzury. Pojďme se na výtka podívat. No já za skutečný průšvih považuji hlavně to, že Evropská unie a Evropský parlament, kde myslím už 10 let sedíte, nedokázal za tu dobu s řešením migrační politiky udělat vůbec nic. My jsme přišli s aktivním přístupem a povedlo se nám to konečně změnit. Jestli za průšvih považujete to, že demokraticky zvolení politici se o něčem demokraticky rozhodnou, tak to je podle mě vidění světa, kterému může mít jenom nějaký totalitář nebo třeba komunista. No tak tady jednoho totalitáře a komunistů vidíme, jmenuje se Vít Rakušán, je to stejný arcilhář jako Fiala a další, další, Fialovci, ale on říká, že to je, že to je řešení. No, skvělé řešení, tak prostě jsme to vzdali v Bruselu a podepsali jsme migrační pakt. Oni ani nepřiznají Andrej Babišovi to, že ještě když byl premiér, tak pomohl s Maďary i Poláky, Slováky zastavit migrační kvóty. Teď se nám migrační kvóty vrátili s tou možností vykoupit se z nich za nemálo peněz. Takže takhle si Vít představuje řešení, že vlastně nebudeme nic komplikovat v Bruselu a všechno podepíšeme a kdo náhodou má nějaký e, nesouhlasí s tím a má nehodnotový řeči, tak je totalitář nebo komunista. A mimochodem, zajímavý je, to je superpozice česká že Česko se za fialové vlády o finálním hlasování o migračním paktu v Bruselu zdrží. Tak pochopte, co to je za pozici. Mimochodem, ta pozice je docela setrvalá, protože teď z Bruselu přišlo další ťavka a sice ohledně v podstatě Brusel chce zakázat to, že si budeme moct doma topit tradičními kotly a zateplování domů a tak dál. A jaká je pozice Česka k tomu, nebo jaká byla? Zdrželi jsme se. Zdrželi jsme se hlasování znovu. Tohle je to, jak oni říkají, my nebudeme v Bruselu okopávat kotníky, no oni neokopávají nic, oni tam prostě radši ani nehlasují. Tak já vlastně nevím, proč tam jezdí, protože to tam nemusí jezdit. Vít Rakušan místo toho může chodit tady běhat bez cenzury a lhát lidem, aspoň Česku, bude to stát mým peněz. Ale chápete, k čemu vlastně oni do Bruselu jezdí, když se tam nakonec o klíčových hlasováních zdrží. To je naše, to je naše fialovská pozice v Bruselu. Tak, takhle ale vypadá, takhle vypadá lhaní, ale já tady mám ještě vlastně, Pirstan to je opravdu prokletí Česka. Oni, Pirstan už samozřejmě neexistuje, ale zbyla tady po nich jedna lahůdka. A sice teda, že si ve Fialově vládě vymohli, že budou jmenovat, nebo jmenovat to bude vláda, ale nominovat eurokomisaře. Tady Znovu, znovu novinky, dupou nožičkou a křičí já, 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 piráti a stan se perou o místo v EU. No ale ono je to úplně jedno, jestli nakonec by byla eurokomisařkou Danuše Nerudová za stan nebo Marcel Kolaja za piráty, protože oba jsou to úplně stejný ekofanatici, který by akorát rádi podali pomocnou ruku té autodestrukci Evropy. Takže to je úplně jedno, ale oba jsou to prokletí a já bych řekl, Pirstan je jedno velké prokletí naší politiky a pravda, Ivan Bartoš není tak obudný lhář a, a cynik a podvodník, jako, jako, se vyklubal z Víta Rakušana. To vlastně musím na obranu Pirátů říct. Tak to je jenom, tohle to prostě tady pořád vysí ve vzduchu dílo, dílo Pirstanů a odkaz. Buď nerudová, která se tam cpe zuby nechty samozřejmě a nebo, nebo kolaja. Možná to nakonec nebude ani jeden z nich, ale on i Pepa Sikela umí napáchat slušné škody. A samozřejmě i on bude kandidát stanu případně. Tak tolik za všechny komunisty a totalitáře ze stanu a i z Fialovy vlády, kteří takhle hájí zájmy Česka v Evropské unii. MS, MS Retardit. Proč Tošovský vyvexloval české zlato v úřednické vládě, kde na to měl mandát? Já už nevím. To si přiznám, že ta vláda byla 97. Vím, že to bylo, ale tohle, to už, se mi z hlavy vykouřilo. Vím, že to o to se vedly spory, ale opravdu už si nepamatuju detaily. Mimochodem, ČNB teď znovu hojně nakupuje zlato. Jerry Koule, neboli Jerry Coule. Žena mě před pár týdny dovezla z Kuby vlastnoručně dělaný doutník plus rum. Dneska si pokuřuji s vámi a srkám rum, vy se máte. Je to kuťovka, to chápu, posílám drobné holcovné. Díky moc za to a užijte si skaz z Kuby. Sepe, ještě jednou. Včera se nám pozlíně proháněl Pepa a Pepa N. z radu s kolonou 12. aut. Kolaps po městě strašný. Jinak představení veliké, akorát aplaus chyběl sep. Vidíte, sakra, to mi neříkejte, že s Pepovi nedopřáli aplaus. Nejdůvěryhodnější politik. Vy budete rezolát, Sepe. Vy mu nepřejete. A Luděk rozehnal pro změnu ze znojma. E, omlouvám se, nejsem zdravotně v nejlepší kondici, tak vám, Luďku, každopádně přeju co nej, nejrychlejší a nejlepší uzdravení, ale považuji za svou povinnost poděkovat. Aldo konkret za gesto z pondělka. Vás všechny zdravím a přeji vám hlavně zdraví, samozřejmě hlavně vám, Luďku, až se uzdravíte, Fiala se utluče sám. V to bych chtěl doufat, ale... Doufání nestačí. Jiří George 77. Tak Fiala může oslavovat, že Biden pozdravil Československo a neřekl Good morning Vietnam. P.S. Možná někdy příště, až bude premiér Okamura. Uzik. Kam to mohl Pepa dotáhnout, kdyby komáři vydrželi? No to, ten by to dotáhl hodně vysoko. To by byl takový ten neprůstřelný lampasák, celá hruď metály a podle mě by byl i v UVKSČ, tam by to dotáh taky. Jeho, jeho paní, ta by taky stoupala s ním. Já by to byly, byl dobrý manželský pár, že by, že by, tvrdili muziku teda hodně. Vašek Medek. Dnes se nesluší dělat legraci z prezidentského páru, když drží smutek za první kočku. I soudružka Politručka říkala, že takhle plakala na naposledy při Brežněvově pohřbu. To nevím, já jsem říkal, že se samozřejmě nebudu smátí komu, komu umře domácí mazlíček. Luis Lumnicer, pozdrav a díky. 71. Mareček, kongres ODS rovná se Leninský kroužek. Říkal jsem, je to, je to příšený, kam to ODS za Fialy dotahla. Katka D. Katko, pozdrav a dík do Ameriky, doufám, že se máte dobře. 11 300 diváků, super. No, 22.13, nesmím zapomenout na jednu věc, nejhloupější Lenochod. Pojďme na to, a dneska vlastně stream ODS, protože co z ODS uh, uniká, to je fakt uh, odpudivý. Pojďme se podívat na tweet Ondřeje Šimíčka, to je takový sekerník ODS, uh, z Moravy, který teď tak jako je dost viditelný, on všude vychvaluje Fialu a pojďte se na to podívat. Hrdost a pokora, Česká republika píše dějiny U, a přesto se najdou závistivé, nenávistné nuly, které jí to nepřejí. Proti Česku, to je politika odpůrců našich mezinárodních úspěchů, proti Česku, to je ANO, SPD, traktoristé, motoristé v sobě a pod a spol, proti Česku, a tak dál. Já bych tam dal ještě imperialisty z Washingtonu a bylo by to dokonalý. Řekněte mi, jak se Fialovi podařilo udělat z ODS původně strany demokracie a svobody, žít a nechat žít, to bylo krédo. Jak se mu podařilo pro Boha udělat takhle odpornou bandu takovýchhle totalitářů? Já chápu, Šimíček je vylečený, nebo možná ani ne, já nevím, alkoholik, ti pak bohužel, není takový Joe McCarthy, ODS a možná tak podobně i dopadne. Každopádně za ty jeho canci, který jsou horší a horší, tak mu tady podepisuju Lenochoda. Tady ho má, protože fakt z ODS z téhle strany bych tohle nečekal. Jaroslav Bystrianský, rýmovačka pana Fasulise, se krásně zpívá. Mach a Šebestová, tři... E, jasně, Georgis Fasulis e, by mohl psát Libreta, takže... A je to každý týden, každá středa tady s ním, tak... E, Mám vždycky děkuju za, za verše. To je vlastně, to je takový festival, jak býval festival politické písně v Sokolově, tak vlastně tady, díky díky němu je, je festival politické básně. Jan Junáš v ODS se mentálním úroveň propadá, při každém sjezdu více a více. Nyní nová místopředsedkyně Eva de Kroa. Hloupostí je ve vedení asi podmínkou. No, Eva de Croix, jak tomu řeknu, jediný, prostě už i ODS má svůj MPA, protože oni jsou obě, jak přeskopírák, že to je v topce, že šéfuje topce MPA. Jasně, ale že si ODS i takhle strčí dopředu svojí vlastní MPA, tak uh, víte, je to krok za krokem, kdy se z ODS vlastně stává taková ledinská Top 09. Pro mě je zajímavý to, jako kdyby nedocházelo, že Top 09 je odjaživá, ale hlavně poslední dobou a vzlýchá za MPA jasně menšinový politický prout, to je pětiprocentní strana která se musela přilepit na ods aby vůbec zůstala ve sněmovně, tak žere ORSK tím letím směrem. Jiřín Máte pravdu, lhaní je jejich metoda, oni se stydí za pravdu, kterou se nemůžou pochlubit, tak lžou a lžou. Jirka Maso, Rakušan ani Fiala nelžou, obaj jsou to slušní lidé, obaj jsou to slušní lháři, vy jste se přepsal, Jirko. Rozehnal, Luděk rozehnal ještě jednou, je zbytečné pořád okola mluvit o lži vládě. Je potřeba vyházet je z oken. Já už mám jen obavy, jak budou žít mé vnučky a jestli za vše, co tato vláda udělala proti českému národy, národu, půjde do tepláků. Já říkám, pojďme to změnit ve volbách, tenhle ten omyl. Stopy, dobrý večer, Fialenko nic neprosadí, ESO má kongres. Jasně, myslíte, americký kongres tentokrát, já to docela sleduju, jak to dopadne. Jsem zjadavý. Ještě jednou se, sepe, ještě jednou narutník a pozdrav a díky i vám samozřejmě, díky. Já vás musím pozvat i na premiéru deníčku k protože po mém streamu si užijete k Saverův deníček a ten teda jede, jak se říká, trenduje. Takže po dnešním streamu Xaverův deníček vás nemine. No, všechny donej ty otázky zodpovězený, jestli se nepletu. Myslím, že přichází čas vyhlásit vítěze toskánských vín, a je bílého a červeného. Nechám to produkci spočítat a oznámit výsledek. Trochu vám samozřejmě závidím. A než to udělají, tak já tady mám ještě takovou věc, která vypovídá o tom, co se děje nejen v Česku, ale i v Evropské unii. A sice v Bruselu se měla konat, a nakonec se naštěstí koná konference konzervativců. A věřte nebo nevěřte, v epicentru EU v Bruselu se pokusili jim to vlastně znemožnit. Uh, on tam, jel náš europoslanec ODS Jan Zahradil, ale už předtím vyšla zpráva o tom, jakým, uh, jakým způsobem se jim to snaží znemožnit tamní starosta, který je teda původem Turek, ale žije v Belgii. No a oni to vlastně svedli, jakože, že se tam síží nějaký dezoláti, nebo téměř teroristi, takže uh, jim je potřeba, jako, že jsou hrozbou bezpečnostní, takže jim to radši zatrhnou. Pojďme se na to podívat. Já tady mám k tomu dvě věci a než to ještě ukážu, ukážu tak sepe. Vy jste dneska vítězem těchto dvou vín, tak gratuluju. Pošlete prosím kontakt na včetně telefonu na e-mail xtv zavináč Prosím, ten e-mail, jak je, na který to poslat, kontakt. Za chvíli tam bude, a, ale pojďme na na, na Faráže, což je taková ikona dezoláctví. Umlčte Faráže a Orbána, neuvěřitelné, co se stalo v Bruselu, stále probíhá. Já jsem říkal, chtěli, chtěli to umlčet. Nakonec se jim to nepodařilo. Pojďme se podívat, Jan Zahradil, k tomu psal čelejší zákaz National Conservative Conference, vydaný starostou jedné bruselské čtvrti, který navíc nechal Aral obklíčit policejním kordonem byl zrušen belgickým soudem. Naštěstí to takhle dobře dopadlo. Konference tedy pokračuje, tudíž tam zrovna jedu dobrá zpráva pro svobodu slova. Naštěstí, ale chápete, že tohle to myslí vážně, tohle to je pro Boha Evropská unie. Co na to pro Boha Věra Jourová? Řekněte mi, Evrokomisařka Věra Jourová, ta už určitě zastánkyně demokracie, že jo? Ta z toho chudák asi nespí, protože tohle se jí děje pod oknama přímo. Bruselu, Ježíš Maria. No, tak to jenom, že ten, ten duch totality nedýchá jenom v Česku, ale že se to děje v celé Evropské unii, je to neuvěřitelné. Proto znovu říkám, eurovolby, začátek, hrozně důležitý. Jedině v nich to můžeme změnit, aby se tohle nedělo. Jinak Diesel, rozsepe, prosím. Kontakt na sebe, včetně telefonu, pošlete na stream xtvcz a mimochodem musíme vyhlásit i vítěze tady té, toho koženého obalu na karty bankovní vlastně s vyraženým blogem XTV. Já tady už to mám naplněný kartama, Xaver je velkorysej člověk, to o něm všichni víme, tak mi tady nechal i svoje kreditky, tak hned jak tady skončím, tak si to pojedu někam užít tady do Prahy. Tak ano a tady to pouzro na bankovní karty vyhrává Karel Navrkal. Gratuluju taky a stejně jako v případě SEPA, prosím, kontakt na sebe, včetně telefonu, pošlete na stream zavináč xtv.cz. E to je, ještě tady vidím, ano, Josef Mezulián, pozdrav a dík za podporu. Plasení delegáti z jezdu ODS odvedli svou práci pohunků. Mám podezření, že za ně platil vstupné Fialenko. Těch pár, co měli odvahu věci pojmenovat, mluvili do prázdného sálu. E, nevím, jestli delegáti byli placení, to si myslím, že ne, ale já bych vlastně bylo by lepší, kdyby byli ty lidi placení, že by to aspoň dělali za peníze. Ale oni to dělají gratis a myslí to vážně, to je na tom to nejsmutnější. Kdyby to byl placený kompars, tak to pochopím. Jak se říká, pro peníze všechno, ale gratis tohle to předvést, tomu to mi už lava nebere. Takže s tímto se s vámi loučím. Všem vás mám moc děkuju za podporu, otázky, komenty, verše a tak dál. Zítra je čtvrtek, což znamená Vilzonku, Vilzonova 10. S Xaverem se na to moc těšíme. Xaver má zase velký překvapení. A jinak příští středu v 9 hodin, jako vždycky, se na vás moc těším a do té doby se mějte co nejlíp.